hnaná nadějí na nový začátek na nějakém vzdáleném světě. Ahoj děti, pokud toto sledujete, jsem dávno mrtev. Z hibernace jste byli probuzeni dříve než vaši rodiče, abyste provedli údržbářské úkony a vyrobili výjevy konce civilizace. Hovoří Bart, vážení! Dnes je díku vzdání. V hibernaci jsme léta dřeli. Nezasloužíme si hostinu? Možná bychom mohli uplácat krucana z kvasnicové pasty. Fuj, určitě máme navíc. Na lodi je všechno, s čím lze začít novou civilizaci. Přece tu musí být někde nějaký dlabanec. Pšeničné klíčky do všech klimatických pásů. Nuda. Poslední pozemská semena rajčat. To je spíš jídlo na léto. Vidá, co pak to tu máme? Brusinkové želé. Konečně něco. Je to jenom 1 pixla. Ne na dlouho. Vykydneme její obsah do replikátoru hmoty. Zip-zap-zorb a budeme se koupat v brusinkách. Pozor, pozor, jako váš palubní holovědec vás musím varovat. Tento přístroj je určen k replikaci pouze anorganických hmot, šroubů, přírub, náprostků s motivy pozemských měst. Pokud se pokusíte replikovat něco organického, tak... Přeskočit reklamu. A živí budou závidět mrtvým. Ten starý krám se rozbil. Tohle bude to nejhorší díku vzdání ze všech. Hele. Tyjo, ono to žije. Ten je ale roztomilý. Ahoj, kámo, máš se? Jo. Fuj. To je hnus. Chtěli jsme zreplikovat brusínkový žele a ono zmutovalo v želatinový monstrum. Koukni, co mi udělalo s rukou. Aspoň ji máš delší. Bezva, teď si mi ji vytahal. Děkuju moc. Musíme to monstrum najít a zabít. Pomalu. To monstrum se zřejmě jen bránilo, když jste ho rozdráždili. Bioetický protokol prvního kontaktu stanovuje, že... Zabijte to! Proč to žele žere naše kosti? Ovšem, žele je z želatiny, která se dělá z kostí, takže ta bytost zaútočí na vše, co má v sobě kosti. Hudry, nebuď krutý, jako baštu chcem kus kruty.